Návod, jak v době pandemie koronaviru v uvozovkách odtáhnout děti od počítače, nabízí Dům dětí a mládeže Dráček v Mariánských Lázních, a to prostřednictvím deskových her. Ředitelka Domu dětí a mládeže Irena Bornová nás seznámí s dalšími hrami pro děti i dospělé, které se nám nevešly do minulé reportáže. Tu jsme odvysílali před 2 týdny. Vytáhli jsme z našeho fondu stolních her takové ty, které si myslíme, že jsou opravdu to nejlepší a které opravdu jsou, jak se říká, testovány na dětech. Máme tady klasickou hru Ubongo, která taky za poslední roky doznala určitých inovací, a je to zase prostorové vidění, postřeh, trošku jako časový limit, časový pres. Velice hezká hra, baví i dospělí, i děti, takže taky dobrá varianta. Postřehovka pro děti, hra Piktureka. Je to zase jenom hledají se obrázky, nic složitýho, děti jsou úspěšní, baví je to. Dětem je určena také hra s názvem Kuřecí olympiáda. Je to takový vylepšený Pexeso, kde děti to zvládnou opět daleko lépe než dospělí, protože oni se na to soustředí, na ty obrázky. A my dospělí velice často zjistíme, že zapamatovat si 4x3, 12 obrázků, že se na to nesoustředíme, a tudíž to dítě vyhrává a má radost zase. Jo. A není to úmyslně, že bychom ho nechávali, ale ty naše hlavy už jsou nastaveny na jiný levely než na tohle. Nejen deskové hry, ale i domácí tvůrčí činnost pracovníci Mariánsko-Lázeňského domu dětí a mládeže doporučují. Trávili jsme tady jenom malou ukázku věcí, které můžou děti zvládnout doma, vyrábět třeba za mírné asistence rodičů a které opravdu budou bavit z dostupných materiálů nebo z velice snadno získatelných materiálů. Za nás teda nejvíc děti baví kofoláčci nebo zvířátka vyráběné z obyčejných drátků na čištění dýmek. Jsou lepší než výtvarné drátky, protože jsou pevné a jdou krásně tvarovat. A stačí doma najít zbytky bavlnek, vlněných přízí, obmotávat, dodělávat s knoflíkama figurky, zvířata, jako cokoliv. Další činnosti, co bychom doporučili třeba, co děti fakt baví a rádi dělají, anilínové barvy. Anilínovky jsou luxusní vodovky, které mají krásné světelné efekty, a ať už na abstraktní obrázky nebo na nějaké dětské malůvky, krásné výsledky s malým úsilím. Takže i tohle se vyplatí třeba domů dítěti pořídit. Další, co teď hodně trendy, je takový to drhání nebo makramé, jak tomu říkají. Z toho jdou dělat nejrůznější typy dekorací na zeď, náramku, prostě vázaný peříčka. Zvládají to děti tady na táborech první, druhá třída, ty starší už zase jedou v trošku v jiné úrovni, ale jsou to věci, které jsou materiálově nenáročné a baví to. Vrátíme se ještě k deskovým hrám. Ty mají kromě zážitků ze soutěžení i výchovný účinek. Děti se učí komunikovat, učí se vlastně přijmout i tu prohru, jo? Protože v dnešní době počítači nerozbijou, ten mají rádi, jo. Ale když hrajou s fyzickou osobou, tak dost často některé děti mají problém unést tu prohru a mají jako tendenci švindlovat. A vlastně tady mají ty rodiče cestu k tomu postupně je vlastně učit, co to je fair play a že nejde o to jako zvítězit, ale užít si tu legraci a ten čas strávený těma deskovkama.